Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Check. Moje jméno je Honza Březina a tentokrát bych vám rád představil projekt, který se jmenuje Minuty krásy. Jo, fotografie mě nejen živí, ale taky mě neuvěřitelně baví. A jednou za čas si udělám radost a uspořádám výstavu. Nevím, jestli vy z mladších to ještě pamatujete. To je taková ta situace, kdy lidi vytisknou svoje fotografie na papír a místo toho, aby se na ně dívali na displej telefonu, tak se na ně dívají v krásném velkoformátovém provedení a je to prostě radost. Pro vás starší, dobrá zpráva, ano. Fotografické výstavy sice nejsou zrovna na vzestupu, ale rozhodně neumřely. A pokud máte rádi krásné snímky, tak i v Praze se dá navštívit několik desítek zajímavých fotografických výstav a já bych vás rád dneska pozval na tu svoji. Pojďme se na to podívat. Takže začněme s základními informacemi. Za celým tímhletím projektem je moje spolupráce s Fujifilmem. Možná víte, to asi nešlo v posledním půl nebo skoro tři čtvrtě roce přehlédnout. Přešel jsem od Canonu na Fujifilm GFX, což je takový skoro středoformát, snímače o něco větší než full frame. A to kromě jiného znamená, že když děláte dlouhé expozice, tak jsou prostě neskonale technicky krásné rozlišení 50 nebo 100 megapixelů, podle toho, které ze svých dvou těl vezmu, mám 100S a mám 50S římská 2. A k tomu nádherná dynamika a strašně příjemná kresba. A protože ty snímky mě opravdu technicky fascinují, po přechodu z 20 na 100 megapixelů prostě se vám otvírají úplně, ale úplně jiné možnosti, tak jsem se rozhodl, že vyberu to nejlepší z toho, co jsem za posledního tři čtvrtě roku vyfotil a ukážu to ve velkém formátu na papíře, abyste opravdu si mohli vychutnat ty technické možnosti toho GFX systému. No a dohodl jsem se s kým jiným než s Fuji foto a v X Photo Gallery v Hybernské až do 16. června můžete vidět 26 mých velkoformátových fotografií, a všechno jsou to dlouhé expozice. Proto se to jmenuje minuty krásy, protože jsou to typicky jedno, dvou nebo i čtyřminutové expozice, což ta technologie umožňuje a mě tenhle ten typ fotek neuvěřitelně baví. Takže pokud vás zajímá takováhle věc, s tím, že všechny ty fotky byly nafoceny GFXkem, všechny ty fotky byly zpracovány v Adobe Lightroom na iPadu Pro, Fakt jako na iPadu Pro, všechny retuše, všechny korekce, všechno bylo udělané na iPadu Pro. A potom už jenom na počítači se skalibrovaným monitorem proběhla přetisková příprava a tisk. Hotovka, krásný. Pokud vás zajímá, jaké snímky tam jsou vystaveny, můžete se podívat na adys.cz.z. .cz. Mám tady udělanou takovou virtuální galerii kde se dozvíte několik věcí. Jednak je tady odkaz na X Photo takže víte, kam máte dorazit. Zároveň jsou tady termíny, kdy mě v galerii můžete osobně potkat, protože si myslím, že je strašně fajn, když si o těch snímcích můžem popovídat. Můžu vám odvyprávět ten příběh každého jednotlivého snímku, každého jednotlivého místa. Můžeme podiskutovat o cestování, o těch místech, o focení, o technice, nebo jen tak si sednout u dobré kávy, jak budete chtít. A co se týče termínů, tak vernisáž 20. už nestihnete, to už bylo. 27. 5. první setkání v galerii taky nestihnete, ale to se nedá nic dělat. Naštěstí další termíny jsou 1., 7. a 16. Takže máte ještě tři možnosti se se mnou v X fotogalerii v Hybernské v Praze potkat. Zároveň tady najdete a možnost prohlédnout si virtuálně ty fotografie, aspoň na displeji, pokud byste zrovna neměli cestu do Prahy. Máte tady možnost si případně sadu těch fotek koupit v rozlišení 5K pro displeje svých iPhoneů, iPadů, Maců, takže pokud by se vám ty snímky líbily, tak si s nimi můžete každý den dělat radost jako wallpapery. A kdyby se vám hodně líbily, tak přímo tady na webu si můžete objednat jejich tištěnou podobu. To děláme společně s Pictoartem a vy si můžete vybrat materiál, rozměr, rám. Ten systém vám online spočítá kalkulaci, vy objednáte, zaplatíte, oni vytisknou, já podepíšu, oni pošlou. Takže dorazí vám to až domů, je úplně jedno, kde v republice bydlíte. Dá se to šipovat i na Slovensko, myslím si, že se to dá šipovat kamkoliv, kam budete potřebovat a můžete to mít i v podobě velkoformátového obrazu. Takže to jsou všechno informace, které najdete na webu. Když přijdete fyzicky na výstavu, tak jednak uvidíte ty velkoformátové tisky, což za mě je úplně jiný zážitek, než když se na to díváte na displeji. Zároveň je tam návštěvní kniha, tak zajděte do Xfota a kromě toho, že si s nimi můžete pokecat, a, mrknout se na skvělou Fuji techniku, tak se mi můžete zapsat do knihy. Já bych za to byl strašně vděčný. A 16. ten poslední den budeme dražit fotografie, takže pokud byste měli chuť, tak buď online nebo fyzicky na místě bude možnost ty fotky dražit. No a aby jsme to nezakecali, jsme tady kvůli fotkám, tak pojďme se podívat v rychlosti na ty fotky a já vám k ním řeknu aspoň ten základní příběh. Takže první fotografie, která tady je, je Zlofot, já jsem jí pojmenoval Sled, a je to dlouhá expozice z jednoho z fjordů, kde se slétaly volavky na takovém obrovském kameni. A mě strašně bavilo, že oni se skoro vůbec nehýbali, takže přestože ta expozice je dlouhá 10 sekund, tak jsou poměrně ostré a celé to má jako neuvěřitelně příjemnou snovou atmosféru. Pokračujeme sérií fotografií právě z Lofot. Já mám Lofoty rád, zejména Lofoty v zimě. Konec konců se tam letos zase v zimě chystám. Takže tady máme několik fotografií, které ukazují krásu tady toho souostroví, které je v rozměru celého pobřeží Norska takovým maličkatým výsekem, ale je neuvěřitelně pestré. Třeba tady tu fotku z Ramberku mám neuvěřitelně rád. Fotili jsme ji brzo ráno před východem slunce. Byla neuvěřitelná zima, asi minus 20 stupňů, ale hladina toho zálivu byla jak zrcadlo, ta se vůbec nehla. A já jsem si řekl, že prostě musím. A je to jedna z nejoblíbenějších fotek loňského roku, co jsem vůbec udělal. No, a obecně ty severské destinace mám rád, takže to pokračuje fotkami z Islandu, a také zimními fotkami, protože jsem tam byl v prosinci. Tak tady máte můj oblíbený Stoknes, nebo a tady máme Hraunfossar, jeden z nejhezčích vodopádů na Islandu, pro mě subjektivně. No, Island má stovky nebo spíš tisíce vodopádů, každému sebe líbit něco jiného. A za mě Godafoss, a Hranu Fosár jsou asi ty nejkrásnější nebo nejzajímavější vodopády, které tam mohou být. Protože a, posledních pár let a, se takovým vyhnanstvím nebo druhým domovem pro mě staly Azory, a kam se dalo cestovat i v době COVIDu. Tak tady máme sérii Fotex Azor a je tady jednak Lagoa da Furna, a, vynikající jezero, pak moje oblíbená kaldera Velha. A, kde stojíte po kolena v horkém bazénku přírodním a fotíte si tam ze stativu dlouhé expozice, zatímco turisté si fotí vás jako zvláštní atrakci a nebo další vodopády. Logicky, když se bavíme o dlouhých expozicích, tak ta voda je taková jako lákavá. V letošním roce určitě vynikající záležitost byl New York, takže jsme chytli v New Yorku skvělé jarní počasí, takové polojasno, takže kromě toho, že jsme rozmazávali East River a Hudson River, tak jsme rozmazávali i ty mraky, takže tady máme Brooklyn Bridge, a máme tady Panorama World Trade Center, a máme tady celý spodní Manhattan, ten Financial District, a máme tady jiný pohled na Financial District z Pieru 36, a máme tady jednu fotografii bez vody, abyste viděli, že ty dlouhé expozice jdou dělat i bez vody. A je to křižovatka u Iron, nejstaršího z mrakodrapů v New Yorku. Takže to je věc, která mě baví. No a potom místo, kam jsem letos už letěl dvakrát, a to jsou havajské ostrovy. Havaj miluju, my jsme tam pořádali svatby pro klienty, pořádali jsme tam fotoexpedici. Strávil jsem tam, no vlastně měsíc letos a mám tady úžasné fotky jak z Kauai, což je třeba tady ta první fotka, tak a potom z Oahu, tohle je Havajkaj, potom tady máme Waikiki Beach a prostě to je, to je něco, co, co nejde nefotit, to je taková nádhera, taková pohoda, a ty lidi jsou neuvěřitelně strašně fajn, takže Havaj vřele doporučuju, pokud byste měli možnost cestovat na Havaj, leďte na Havaj. Cestou na Havaj my se většinou zastavujeme v Kalifornii, jednak se tím rozbije ta nekonečně dlouhá cesta, druhá k Kalifornii je nádherná, takže tady mám ze San Franciska moje úplně nejoblíbenější město ve Spojených státech, samozřejmě Golden Gate Bridge, několik různých pohledů, z kterých si můžete vybrat, a nebo pohled ze Staten Islandu dolů na downtown, což je věc, kterou mám taky rád, protože ten Bay Bridge tam tomu dodává takovou jako zajímavou atmosféru a mě to připomíná cirkusové šapito. Každý máme asi trošku jiné asociace. Potom jsou tady fotografie z jihu Kalifornie, z oblasti kolem San Diego, což je místo, kde bych si z fleku uměl představit, že bych žil. Třeba to jednou vyjde. A potom je tady Santa Monica která je za mě tím nejkrásnějším, co můžete v Los Angeles vůbec vidět. V Los Angeles se přiznám, že není moje nejoblíbenější město, ale Santa Monica, Venice Beach a tahle ta oblast je nádherná. Takže to je taková jako malá ukázka toho, co všechno bychom si mohli vyprávět kolem těch fotografií, kdybyste za mnou dorazili na některé z těch setkání Fix foto Gallery. A na závěr bych tady pro vás měl takovou malou výzvu. Pokud jste někde z regionu a víte o nějakém zajímavém místě, kde by se dalo vystavovat tady tu sadu fotografií, a víte, že jsou tam lidé, kteří mají rádi fotografie, dejte mi vědět. Já rád uspořádám pokračování téhle výstavy mimo Prahu, rád přijedu, rád ty fotografie odprezentuji a rád je ukážu co nejširší veřejnosti. No a pokud vám dává smysl a to, co tady dělám, líbí se vám to, staňte se mými online parťáky. dole v popisku videa najdete link, a můžete se stát členy mého YouTube klubu, vybrat si jednu ze tří úrovní členství a podle toho získáte přístup k typům, k videonávodům, k fotkám, mimochodem k fotkám i tady z tohohle setu, nebo třeba k takovému velmi osobnímu povídání o tom, co měsíc dal nebo vzal, což je projekt, který bude startovat teď právě na konci měsíce pro moje online partiáky. Přátelé, díky moc za pozornost, budu se těšit, že se uvidíme v X foto Gallery a nebo u nějakého příštího videa. Mějte se, ahoj!